Zdravím vás, v tomto videu se podíváme na slovní úlohu na postupný poměr. Takže zadání slovní úlohy. V jazykové škole učí 3 jazyky: angličtinu, němčinu a španělštinu. Němčinu navštěvuje 63 studentů a také víme, že poměr studentů angličtiny k studentům němčiny je 3:7. Studenti španělštiny a angličtiny jsou v poměru 1:1,8. Kolik studentů navštěvuje jazykovou školu? Takže zadání si zase dáme stranou. No a pojďme si vypsat důležité informace. Začala bych asi těmi poměry. Máme teda tady poměr studentů angličtiny a němčiny, je 3:7. No a pak tady máme španělštinu k angličtině a to je 1:1,8. Je vidět, že oba poměry nejsou v úplně ideálním tvaru. Pojďme si je upravit na základní tvar. My víme, že stejně jako zlomky i poměry lze rozšiřovat nebo krátit podle toho, co zrovna potřebujeme. U toho prvního poměru 3:7 tam bychom to rozšířili 3 a tím pádem dostaneme poměr v základním tvaru vyjádřený pomocí přirozených čísel, takže to bude 9:7. Co se týče toho druhého poměru 1:1,8, máme tam desetinná čísla. Když se chceme zbavit desetinných čísel, tak nejprve si ten poměr rozšíříme desítkou, to znamená obě ty složky vlastně vynásobíme desítkou, takže dostaneme 10:18. No a je vidět, že to není poměr v základním tvaru, protože můžeme krátit. Budeme krátit 2, no a dostaneme poměr 5:9. No a my z těchto 2 poměrů potřebujeme vytvořit postupný poměr. Potřebujeme tyhle 2 poměry sloučit. Oni mají nějakou společnou složku, že jo? To je ta angličtina, těch počet studentů, kteří studují tu angličtinu, takže pojďme to dát do postupného poměru. Takže napíšeme si to jako angličtina k němčině k španělštině, takže dopíšeme tam ten první poměr. Angličtina k němčině je teda 9:7, tak jak jsme si to upravili. No a do druhého řádku dáme tu španělštinu a angličtinu, ale pozor. Tady máme poměr španělština k angličtině je 5:9. No a jelikož máme tady angličtinu jako první, tak tady musíme vlastně napsat těch 9:5. Jo, vždycky je potřeba zachovat to pořadí. Španělština znázorňuje v podstatě 5 dílků, angličtina 9 dílků, takže to tady musíme takhle zapsat. No a je vidět, že je to teď už docela jednoduché, jelikož angličtina v obou těch poměrech vlastně představuje 9 dílků z toho celku. To znamená, že ty poměry jsou vlastně stejné. Takže postupný poměr těchto 3 jazyků je 9:7:5 v uvedeném pořadí, to je důležité. No a my máme zjistit, kolik studentů navštěvuje tu jazykovou školu jako celkem, takže máme tady ještě jednu informaci, kterou jsme nevyužili, a to je, že němčinu navštěvuje 63 studentů. No a my víme, že němčinu tvoří 7 dílků z celkového počtu dílů, na které jsou ty studenti rozděleny. To znamená, že můžeme vypočítat ten jeden díl, no a to je 63 dělené 7. To znamená, že ta hodnota jednoho dílu je 9. A teď máme v podstatě 2 možnosti, jak to dopočítat. Můžeme si vypočítat, kolik studentů studuje angličtinu a španělštinu. Jo, angličtina je to 9 dílků krát 9 je velikost jednoho dílku, což je 81 studentů. Španělština je 5 dílů krát 9, což je 45. Takže když to všechno sečteme, tak dostaneme 189 studentů. A nebo máme tady ještě jednu možnost, jelikož oni se nás neptají, kolik studentů studuje angličtinu nebo španělštinu. Otázka zní pouze,
kolik studentů navštěvuje tu jazykovou školu celkem. To znamená, že si můžeme sečíst počet těch dílů, což je teda 21. No a když víme, že velikost jednoho dílu je 9, tak prostě tu 21 vynásobíme 9 a dostaneme samozřejmě 189 studentů. Takže máme tady dvě možnosti, jak se dopracovat k výsledku. Ten druhý postup je asi trošku rychlejší. Jiná situace by byla, kdybychom potřebovali také zjistit, kolik studentů se učí anglicky, kolik studentů se učí španělsky. Pak využijeme tenhle postup. Já vám moc děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Za případný odběr budu moc ráda a budu se těšit u dalšího videa. Mějte se hezky.